vlastně učila před efektivitě Slavia, tak dneska to bylo naopak. No super, že jsme získali 3 body, protože je fakt důležitý, že po té Slavii jsme vlastně dostali 3 góly, žádný jsme nedali, hlavně jsme neuhrali žádný bod, takže tady to je hrozně cenný vítězství. Měli jsme v den zápasu, takže taky jakoby cesta v nohách a že to dopadlo to, ten výsledek takhle, tak musíme taky poděkovat Buchtičovi, protože podržel tam jakoby sestavu 1-0 a v prvním poločase super zákrok, ale myslím si, že dneska jsme si to odmakali a zasloužili jsme si vyhrát. Potřebovali jste si fakt jako uvěřit, máme na to po té úvodní prohře, nebo aby vás to zase nakoplo do té správné pohody? A tak já osobně můžu říct, že když jsem sem přišel, tak jsem viděl na tréninku jakoby hroznou kvalitu na balonu, takže ze Slaví doopravdy byl to první zápas ligový těžký a hlavně Slávy je kvalitní tým, tak já si myslím, že na 100% můžu povědět, že na to máme, ale je to jenom o nás, protože jak se k tomu člověk jakoby postaví, jak si to srovná v hlavě a kluci, nebo jako my jsme prostě odehráli dobrý zápas, že nejdůležitější, že jsme prostě získali 3 body a můžeme zpátky do Olomouce s tím, že teď se chystáme na Plzeň. Co ten tvůj gol? Člověk není zvyklý, že takhle z dálky, že se trefíš. No, tak hlavně to tečovalo v obránce, takže bukví, jestli by to letělo do brány. Ale tam to super udělal Pilka z Hauzy, myslím, že to navedli z levé strany a já jsem si tam počkal a prostě jsem to chtěl nějak jakoby plácnout do toho, vystřelit a hlavně trefit bránu. A hlavně, že to tam padlo, protože to byl vlastně gol na 2-0. A myslím si, že to byl zlomový gol. Jak to bylo útočníkovi pomohlo třeba návrat Plši, že si ho taky víc všímají? Hodně, jako doopravdy Plša je chytrý hráč, hlavně on si najde ten prostor před obráncem a otočí se s balónem a i dneska jakoby předved, že doopravdy je chytrý hráč, inteligentní, že teď v druhém poločase tam loboval golmana a to jen tak člověk nenaučí, to se spíš jakoby přepne v hlavě, že to tak vymyslí. A s čím na Plzeň? Teď čistá hlava, že jo, 3 body důležitý, tak může to být o to větší klid. Nechci říct, že si to půjdete užít, ale přece jenom. Ne, užít určitě ne, musíme se, jako do každého utkání se jakoby každý hráč musí připravit sám individuálně a je to prostě Plzeň, zase kvalitní soupeř jak Slavie a to nechci podceňovat Boleslav, ale jako doopravdy si musíme uvědomit, že máme těžký losy na začátku ligy a když do toho stoupíme prostě s hlavou skoncentrovaný a každý na tom hřišti nechá maximum, tak já prostě se nebojím.